Hlavní město České republiky Praha a především historické centrum patří ke světovým unikátům zapsaných na seznamu UNESCO. Jeho perlou je secesní památka Obecní dům. Najdeme ho na místě bývalé rezidence českých králů, Královském dvoře, hned vedle Prašné brány. Obecní dům byl také svědkem vyhlášení samostatného Československa v roce 1918. Tudy kráčely české dějiny. Dnes zde potkáváme ty nejlepší firmy a osobnosti. Zde, v reprezentačních prostorách Smetanovy síně, vyhlásila panevropská společnost Comenius výsledky prestižní soutěže českých 100 nejlepších, Lady Pro a Gentleman Pro. Prvního prosince 2023 právě tady obdrželi vyznamenaní své diplomy. A já tuhle soutěž vidím jako zásadně vlasteneckou, protože všichni, jak tady sedíte, svojí mimořádnou prací děláte pro tuhle zemi to nejdůležitější vlastně, co potřebuje, aby ona mohla existovat, prosperovat a nabídnout svým občanům to nejlepší, co jde. Asi nejdůležitějším cílem soutěže je ocenit a pro širší veřejnost zviditelnit nejlepší české firmy a osobnosti napříč mnoha různými obory. Mezi nejlepší české firmy patří Academy of Healthcare Management, která zářila v kategorii zdraví, vzdělání, humanita. Určitě stojí za zdůraznění, že zejména v oblasti zdravotní péče a charity se Česká republika řadí v Evropě mezi tu absolutní špičku. A které společnosti si přeberou tady diplomy za svoji práci? Bude to Academy of Healthcare Management. Poprosím zakladatele Oldřicha Schuberta. Academy of Healthcare Management je platformou, na které se prolínají zkušenosti z 25 let vývoje českého zdravotnictví, moderní trendy ovlivňující zdravotní systémy ve Spojených státech, v Evropě, ale i v dalších oblastech světa a osvědčená anglosaská metodologie postgraduálního vzdělávání. Zaměřuje se na výuku manažerů ve zdravotnictví a ve spolupráci s americkými univerzitami poskytuje široké spektrum postgraduálních programů, včetně například MBA. Dámy a pánové, je to obrovský zážitek být mezi samými nejlepšími a doufám, že ta akce bude trvat tak dlouho, až v zemi nebude nikdo jiný než jen ti nejlepší. Tak hezký večer všem. Nejprve gratulace všem vítězům, děláte úžasnou práci. Politikům nemusíte věřit, ale prosím, věřte státu, protože ten stát vás bude potřebovat. Děkuji. Vážení přátelé, věřte tomu nevěřte, ale je to po 28. Když jsem tady stál poprvé, tak jsem byl takový švarný junák. Dneska jsem tady z vůle Boží a měli bychom taky stále věřit v to, že poctivá práce je i v době, kdy nějaký influencer si vydělá milion za měsíc, jsme v neuvěřitelné společnosti, že poctivá práce, to, co děláte všichni vy, je základ, aby jsme všichni mohli žít dál a tak dobře a lépe, než si žijeme. Na závěr vám přeji krásný Vánoce, hodně zdraví a radosti. Krásnou tečkou večera byla módní přehlídka známé české návrhářky Taťány Kovaříkové. Skvělými průvodci celé akce jsou tradičně Jolana Voldánová a Daniel Takáč. O vynikající kulturní program se postaral Backside Big Band a řada solistů. Gratulujeme k získání prestižního ocenění v soutěži Českých 100 nejlepších 2023 a přejeme řadu dalších úspěchů.